If only we could fly. V České republice už jste hráli několikrát. Jaké vzpomínky na ty koncerty máte? Máme rádi náladu zdejších koncertů. Milujeme místní lidi, zdejší duch a atmosféru. Je to země s bohatou historií. Je to hezké místo, obzvlášť v tomhle ročním období. Před mnoha lety jsem tu natáčel film. Strávil jsem tu 6 týdnů. Bylo to v zimě a bylo příliš chladno. Jednoduše si to užíváme, proto se sem pořád vracíme. Je to pro nás důležité místo. S kapelou slavíte 20-leté výročí. Co vás udrželo tak dlouhou dobu pohromadě? To je záhada. 20 let, je to zajímavé. Duch Limp Bizkit přetrval silných celých 20 let. Je to ten duch, který nás drží dohromady. Ne lidé nebo proměnlivé části kolem. Důležitý je ten duch a ten je naživu. Pracujete na nové desce? V jaké jste fázi? Jsme ve stádiu hledání finální podoby alba. Zkoušíme různé typy vokálů, mnoho různých stylů pro každou z písní. Zkouším různé varianty pro jednotlivé písničky, dokud nebudu opravdu věřit a cítit, že je to pravdivé. A až to takové bude, vydáme to. Takže už jste nahráli hudbu? Ano, hudby máme nahrané hodně. I vokálu. Ale já si chci být jistý, že z toho mám skvělý pocit. Dokončíte to letos? Ano, takový je plán. Chceme to vydat letos, protože máme to 20-leté výročí. A bylo by to pro nás výjimečné. Takže je to náš cíl.